ne? Dobře, díky. Ano? Pohodě, Gruby, ďakujem ja za euríčko. Počkej, už mi vyskočili teammate, shit. Gruby, ty si taký retard, si poslal mojich teammateov na smrť. Ty, ak si poslal donate, tak ja som sa preklikol na druhú obrazovku, aby som videl, že čo si napísal. A som omylom označil lokáciu a mi tam padla celá sklada v racho. Gruby! Si mi zabil lokáciu! Shit, som si preklikol na druhú obrazovku a mapu som mal otvorenú. A mi vyskočili teammate, bro. Sorry, chalani. Grubyho chyba. Ještě do toho rychle skočím. Včera jsem vydal video, ve kterém máte možnost vyhrát hodnotné ceny. Moc se to nechytlo algoritmu, takže mu můžete jí pomoct. Máte tady nahoře v kartě a děkuju vám všem za každý zhlédnutí. Bro! Co to je? Haha! To je co? Jak to, že to ani jednou nehytlo, čet, prosím, můžu se ptat, co to bylo, kurva? Nechci už dát, kámo. Bav ty píčo. Ježiš, co se lek, kámo, to prostě. Co pracuješ, hasič? Jak napadlo, co třeba udělat? Mohl být blbý, ale fave blbá. Fave blbá. Mohl být buhý, ale ty. Nebo má, co by, ale by buhý. To by ne, nebo to bylo. Tady, Prosto, tady. Týdej, nebol, pretože prosto bol prvý, chápaš? Jo, sorry. Já se odpadal zase no scope, vole. No fakt, vole. White Marauders Walking. To krivé kúpil, čekuj. Raja, dozvedeš sa. Máme 600 sabú! Pozeraj, bro.
mám. Čede? Tak neslyšíte to? Haha, get šironky. Ty vole. Už mám, dobrý. Hlava nok, ty píčo! Krávo, někdo to klipněte, prosím, děkuju. Tak pojď. Tak vystřel! Píčo, co to? To bylo strašně free.